Takže čaute, toto je druhé video, ináč povedám druhý rozhovor. Tento rozhovor je s Osmejlicom, jak som hovoril. Smejlic. Smejlic! Smejlic sa vám pekne predstavie. Takže čaute! My sme si tu spravili také štúdio. Je to nová vec a my si spravili planéty. Takže Smejlic, čo by si nám povedal o svojom kompe? No tak můj komp je takovej střední, něco mezi dobrým a špatným. Nikdy teda kpíp, ale tak jako jde to. Budu mít novej, takže v pohodě. No jo. A co se týká serveru, měl bys nějaký připomínky? No, připomínky ne. Jenom, že ještě neběžíme jakože na ostro. No jo. A čo tak tie najzákladnejšie pluginy? Fakt, Kodaj nám tu pár vymenoval, ale to boli také, že on sa do toho moc nevyzná. No, tak většinou pluginy dáváme já, tady a Marťánko. Takže máme tu WordGuard na Protecty, určitě zásadní plugin, má ho snad všechny servery. Potom tu máme WordEdit, to je asi jasný. Stargates, což je vlastně plugin na portování branama. Potom tu máme cPrivate, to je zamykání čestek a tak. A potom tu máme Economy, což je vlastně na peníze a no a tak. A ještě tu máme jeden nejmenovaný plugin pro adminy. No jo. Takže ešte také základné veci, že čo sa chystá zmeniť na servery. Bolo to ukážkové video, čo som robil ja. Tam možno budete chcieť pomeniť nejaké veci a čo by to bolo? Spawn určitě jednoznačně Bílej dům tam nebude. Ten budem upravovat někdy v blízkých dnech, možná ještě dnes, to nevím. A ještě určitě zvýšíme sloty. Čiže to znamená, že koľko ľudí? Asi 15. No jo. Zatím. A koľko by sa plánovalo do budúcnosti? Uvidíme podle počtu hráčů. No jo. Takže ľudia, ešte raz, fakt skvelý server. Vidíte, máme tu ďalšieho mimoriadne dobrého admina Smajlice. Není to hlavný admin, s hlavným adminom sa určite čoskoro stretnete v mojom rozhovore. Takže ja želám osobne veľa úspechom serveru a čaute. Ahoj.